čehla. Si hrať a môžete. Ľudia, ak chcete free do prepočty alebo free petov, mojich najsilnejších, tak musíte dať odber Like. a musíte nás stretnúť. A Fredrik prostě iba príbam k Bull alebo mne dáte gift. A nickname ukáže na konci. Pravda. A pozrieme si lidičky, co máme tady. Tady máme afekty. Vidíte. Máme tady toto, vidíte. Tady máme hosta. Akože bude aj dostať udělal. To bylo lepší. To bylo lepší. Teraz to těžíme. Ukáž, jaký daily quest. Ať 858 of your ex. A uvidíte to na mojem hlavním účtu a můžete být rádi. Lidičky. Hej, hráš Vajtera? Ano. Nice. O, Česka. Dávaj sem enchant. A to vyvádím vidíte, celé. to je můj skin. Nevidíte, já se jmenuju. Věděli, já se jmenuju, víte, stalo. Ukáž mi můj nick, hej. Jde si po tu foru. Jde si. Já nevidím. A já jsem youtuber, osemáhaj. Mě nevidí tvár, víš. A potom bude leto, možná potom budu mě vidět, možná tvár, uvidím. Dobré, vyťaži, dobré. A dáte 100 lajků a 100 odběratelů, se ohlálím. Nevím moc pravit. A ty buď ticho, potvoro. Z teba upeceme. Vidíte? A konec tohoto videa dajte tady lajky, odběry, Česko a hazdárek párek. Trapné. Aku sayang, kamu juga sayang. Ale reálne som sa fakt joinul s tým skillom. Ano. Aku sayang, kamu juga sayang. Tapi sayang, kau... Jsou to lidičky, toto je Pet Simulator I. Psych, that's the wrong number. Aha, vymazal jsem myšler. Jsou to lidičky, toto je prvé video. A toto budeme hatášat. A potom to vydáme na můj YouTubeový kanál. A dajte odběry, lajky. A toto je vás oblíbená čehla. A jdeme. Hej. Co? Točíš video? Ano, rovnou. Já tak zdravím do videa. Teď už tak. A chcete se mnou si hrát a můžete. Ľudia, ak chcete free do prepočty alebo free petov, mojich najsilnejších, tak musíte mu dať odber. Like. A musíte nás stretnúť. A Fredrik prostě iba príjmam, ak Bull alebo mne dáte gift. A nickname ukáže na konci. Že jo. Pravda. A pozrieme si lidičky, co
Co máme tady? Japetu. Tady máme japetu. Vidíte? Máme tady toto, vidíte, to je lepší. To já dostal. A tady mám tohoto. To si tam nedávám. To potom to budete vidět. Možná to vám stříhám. Uvidím, jak to budu stíhat. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobré ráno. Dobré. Jak sa tu darí Zipovil. Tady máme som ti dal. hosta. Ale akože môžeš aj dostať v Huge alebo Titanica. To bylo lepší. Môžeš dostať, akože... To bylo lepší, kámo. Ktorý bude za 3 dní, že proste 5... Musíš si že play update for HypeX. Proste a Titanic Chance, to bude napísané. Lidičky, teraz to těžíme. Ukáž, aký daily quest. Ať 858 of your ex. A uvidíte to na mojem hlavním účtu a můžete být rádi. Lidičky. Hej, hráš Vajtera? Ano. Nice. O, Česka. Dávaj sem enchant. A to vyvádím Vidíte, celé. to je můj skin. Vidíte, já se jmenuju. Věděli, já se jmenuju, víte, stalo. Ukáž mi můj nick, hej. Jde si po to foru. Jde si. No nevidím. A já jsem youtuber Osemahaj. Mě nevidí tvar, víš. A potom bude leto, možná potom budu mě vidět, možná tvar, uvidím. Dobré, vyťaži, dobré. A dáte 100 lajků a 100 odběratelů, se ohlálím. Nevím moc pravit. A ty buď ticho, potvoro. Z teba upeceme. Vidíte? A konec tohoto videa dajte tady lajky, odběry, všechno. A hazdárek párek.